Narodil se do slavné cirkusové rodiny Kluckých, ve svých osmi letech hrál na Varhany v italské klášterní škole a ve svých šestnácti letech už z něho byl slavný a vyhledávaný jazzový muzikant. O chvíli později se z něho stal ještě slavnější muzikant popový. Dnes je to náš asi nejslavnější hitmaker popový. Kromě toho je ale také velmi dobrý kuchař a věří v životy minulé i budoucí. V jeho životě totiž nebylo vždycky všechno sluncem zalité. I o tom bude dneska řeč. Mým hostem je zpěvák, skladatel a producent Michal David. Dobrý den, Michale. Dobrý den, Radko, děkuji za pozvání. A já děkuji za přijetí. Michale, o tom se mnohokrát mluvilo, o těch vašich kořenech a přecích a cirkusové rodině. A vy jste jednou řekl moc hezkou věc, že je rozdíl, a teď mi promiňte to slovo, mezi tou světskou větví a tou cirkusovou. Že je to úplně jiná sorta lidí. Čím vy byl tedy ovlivněn? Jaký máte ten základní vliv? Tak vlastně moje rodina kluckých, tak už nedělali cirkusové umění, ale dělali takzvané varietní umění. Tak, a když mě bylo těch 8 let, tak moje mamka se rozvedla s mým tátou a v roce 1968 můj táta emigroval s mojí sestrou, oni nás rozdělili ještě soudně, tak ten emigroval do Švýcarska a my jsme dostali angažmá dvouletý do Itálie, kam nás tedy ku podivu postili tehdy. A vlastně ty dva roky jsme pobyli tam a tam právě vlastně moje rodina dělala to varietní umění. Jezdili jsme po různých varietách a po různých divadlech eh, s takovými různými čísly. No a já samozřejmě jsem byl malý kluk, tak jsem musel nějakým způsobem taky něco dělat, takže mě máti dala do té klášterní školy. Kde jsem byl vždycky od pondělka do pátku a vždycky na víkend si mě vyzvedla. No a bylo to tam skvělé, protože jednak jsem se tam začal učit hrát na to harmonium, kde ta matka představená tam vlastně ve mně našla ten talent. No a jednak tam byla strašně bezvaná parta kluků a naučil jsem se tam skvěle řeč. E, vlastně jsem tam absolvoval druhou třídu e, základní školy. No a tím pádem jsem se dostal vlastně k té muzice. Takže to cirkusové umění je samozřejmě něco jiného, než my říkáme, to jsou ty, co mají ty atrakce. Oni jsou to taky světský, my, jsme taky, já jsem půl světský, že? protože to se tak říká, ale vlastně trošku ta sorta je malinko jiná, že oni s těma atrakcemi jezdili po těch poutích a my jsme naopak zase prostě dělali nějakou artistiku. No. Vy jste toho byl taky nějakým způsobem účastný jako malý kluk? Byl jste v tom variáte? Nebyl to nebyl. Nemohne, jako jo, jako tak samozřejmě jsem s tou rodinou žil. Ale nebyl jsem přímo jako, jako v tom dění, v tom varieté. E, já jsem se vlastně začal učit rád na, na ty varhany, potom jsme přijeli v roce 1970 zpátky do Československa a začal jsem chodit k panu profesorovi Kalfusovi na hru na klasické varhany. A jestli znáte Nuselský most, tak po levý straně takový kostel, který e, určitě ten se jmenuje na Karlově, tak tam já už jsem doprovázel ty mše v těch 10-11 letech a začal jsem vlastně... Hrát klasiku varhaní, ale ta mě moc nebavila. Tak jsem přešel k jazzu, začal jsem se věnovat víc jazzu a vlastně v těch 15-16 letech už jsem byl docela vybavený muzikant a de facto jsem už jenom věděl, že chci se živit muzikou, tak jsem jenom čekal na nějakou příležitost. Mm -hmm. Já vás ještě těch u toho dětství zastavím. Vy jste to řekl s takovou lehkostí. jo? Já jsem teda ten týden tak pobýval v té klášterní škole. <laughs> to není úplně běžný. Ta, vy jste se tam necítil nějak jako odstrčen? Od ne, ne, protože tam jako to bylo bezvadný, tam byla strašná legrace. V jsme... školy, škole? No jasně, protože to nebylo takový puritánský zase. Aha. Jako tam jediný, co tam nebylo, tam nebyly holky, jo. Tak ale zase jako my jsme byli na to malí, na takovýhle věci, takže v těch osmi letech jsme spíš byli rádi, jsme sami kluci. No a bylo nás tam asi zhruba v 12 těch kluků. E, by, že si pamatuju, že jsme měli dva pokoje, byli jsme asi po šesti. No takže my jsme měli takovou srandu jako i v noci a takhle. Když jste se vrátil do Čech, tak pro vás možná daleko jako drilovější styl života byl až tady. To jo, protože... Byl to rozdíl přijít zpátky do Čech? No byl to rozdíl, a hlavně ten nástup do té školy byl rozdíl, protože když jsem nastoupil vlastně do čtvrtý třídy, tak mě můj učitel řekl, uh, jak to, že jsem neabsolvoval třetí třídu. Já jsem říkal, že jsem byl v Itálii, že jsem vlastně byl... On říkal, aha, tak ty si propad, tak zpátky do třetí. Tak takhle jsem hned začal, že? Takže já jsem postoupil po třídu níž. Mě šoupli do třetí třídy, a měl jsem jít do čtvrtý. Tak nebyl jsem schopný mu vysvětlit, že, že mám druhou jako třídu a třetí třídu, že mám italskou, ale on řekl, že ne, nezajímá, prostě jsem propad na zdar. To nebyl Spátky pochopit. Ne, no takže, ale zase tak jako zase jsem, se, jsem si prodloužil prostě ten školní život, no. Borok. Vás ten jazz musel bavit, protože jste v něm byl dobrý a vynikal jste. Chtěl jste na té jazzové dráze zůstat? No, původně ano, protože to samozřejmě je jistý druh muziky, který musíte milovat a který je trošku jiný než je třeba pop, nebo než jsou jiný, rok, třeba rock, nebo prostě country, či jakýkoliv jiný žánr. Ale je pravdou jednou věcí, že já jsem se chtěl tou muzikou živit a to jazzem tehdy nešlo. Protože jazz byl velice, jaksi už v té době samozřejmě úzkoprofilový. a um, mělo to málo, samozřejmě málo těch posluchačů a málo těch fanoušků, e, takže my jsme hrávali v takových těch klubech pro 150 až 100, 150 max lidí, to už je moc, spíš těch 50. Takže to byl klub Reduta, Parnas, Metro. Prostě to byly takový ty jazzový kluby, kam jsme, Viola, kam jsme s tou mojí kapelou čtyři hrávali. Jsme tehdy doprovázeli Janu Koupkovou taky, zpěvačku, takže to byla moc fajn doba, ale vlastně bych musel nějak přemýšlet o nějaký práci a to já jsem zase se chtěl živit tou muzikou, takže ono to bylo takový, řekl bych, až osudový, ta vlastně nabídka do kroků. Protože, Janečka, ano, ano, protože já v ten den, kdy byly ty pražský jazzový dny, kde jsem získal toho muzikanta roku v tom roce 1976, tak jsem mm. dopoledne slyšel poprvé Janu Kratochvílovu v rádiu. A říkám si, tak tohle je zpěvačka, teda, tak s tou já bych docela fakt jako chtěl hrát někdy, protože to je taková Janis Joplin česká. No a odpoledne jsem byla těch pražských jazzových dnech a tam přišel za mnou bubeník a přítel jinak, na to chvílový, Pavel Trávský. A povídá, hele, my scháníme klávesák a nechtěl bys to zkusit? A druhý den už jsem v té kapele hrál, takže něco takového osudového. A tam už vlastně jsem se stal profesionálním muzikantem. My jsme trošku vlastně teď vynechali ten váš uh, odchod, nebo respektive odchod otce s vaší sestrou. Když se z vás stal Takhle populární a úspěšný muzikant, a byl jste na začátku, bylo, nebyl jste ještě plnoletý a už jste vlastně <coughs> hrál s, s těmi vlastně obdivovanými. Jak fungovali rodiče v tu dobu? Podporovala vás máma, předpokládám. A co ten táta, kde on zůstal ve vašem životě? No, tátu jsem a sestru jsem deset let neviděl, od svých osmi do svých osmnácti. Mm. Oni v podstatě utekli a nedali o sobě vědět, kde jsou. Ani mojí mámě, ani nikomu z rodiny. No a vlastně až teprve Ivan vyskočil, protože Ivan vyskočil je bratr Evičky Vyskočilový a to je druhá manželka mýho táty, tak náhodou jsme se potkali v divadle ABC, myslím, v roce 1978 a on povídá, prosím tě, ty jsi Vláďa Štancel, já pamno, prosím tě, já mám pro tebe dopis od táty a už ho mám u sebe tři roky. No a dal mi ten dopis, kde mě táta zve do Švýcarska, do Winterthuru k sobě. No a vlastně teprve v tom roce 1978, když mi bylo těch 18, jsem ho poprvé zase po těch deseti letech viděla sestru. No a ještě to bylo takový zajímavý, protože my jsme měli sraz u Heidelbergské univerzity a on tam přijel s tříhodinovým spožděním. Protože už jsem čekal, že teda už půjdeme pryč, jako že už tam jako tak jsem čekal ty tři hodiny a říkal jsem max tři hodiny a že už dál čekat nebo a zrovna přijel a omlouval se, že se zdržel na hranicích, že mě chce vzít do Švýcarska, ale tehdy to všechno musel mít člověk jaksi od státu, tehdy potvrzený a to. A on to tam nějak domluvil, že mě přes ty hranice pustili. A tři dny jsem byl vlastně u něj v tom intertúru a u sestry v tom bytě. Takže po těch deseti letech to takhle vlastně zase se vrátila taková ta doba, kdy jsme se začali opět zase stíkat. Vlastně ta a vlastně moje úvaha asi nabízí, ale když tak mě uveďte na, na, pravou míru. Vy si myslíte, že se po těch deseti letech ozval proto, že už jste nějaké jméno měl? Já si myslím, že ne, protože on nevěděl, co dělám vůbec. Jo. To se dozvěděl, až když jsme se setkali. Ten Ivan mu taky nic neřekl. Takže my jsme se setkali a on byl taky jazzový pianista. On hrával s Luďkem Hul Hulánanem a s, s, Karlem Velebným a s Vlastou Průchovou, s touhletou partou, jako jen tak jako amatérsky. A když jsem přijel k němu v robitu, tak tam měl pianino a jsem tam začal hned hrát a on byl úplně v šoku, že co hraju mít? a že hraju jazz. A že prostě to vůbec nevěděl, jo. Takže, takže to ho samozřejmě velice mile překvapilo a pak jsem mu jako začal vysvětlovat, co dělám, že už jsem profesionální muzikant, tak to ho strašně potěšilo, protože on chtěl být vždycky profesionální muzikant a mu se to nikdy nepovedlo. Proč si myslíte, Michale, nebo bavili jste se o tom někdy, proč tak beze slova vlastně zmizela, neozval se? To já nevím, ale tam byly nějaké problémy, protože můj táta pocházel z takových buržoázních kruhů trochu, takže on měl problémy, protože mu nechtěli v té době v podstatě povolit žádný studia komunisti, že jo, a tak dále. Takže on, když přišel rok 1968, tak to uvítal, protože on byl chytrý, inteligentní člověk, který nemohl studovat, takže on vlastně emigroval díky tomu, že nemohl v česk tom Československu tedy nic dělat. Ale že vás rozdělili za sestrou? Tak to bylo, protože když se soud ptal, jako, nás dětí, kam bychom chtěli, tak sestra řekla k tátovi, já jsem řekl k mámě. Protože já, já, jsem víc k té komedianské rodině jako tam inklinoval, protože tam jsem cítil tu větší jakoby volnost a to, že tam jako je to umění a já jsem k tomu už tehdy inklinoval, protože já už v těch šesti letech, když mě bylo, tak už jsem zpíval Luze Armstronga, hrál jsem na takovou plastovou trubku a bavil jsem tím lidi, lidi jo. takže vlastně já k tomu už byl přetručený k té muzice. A táta to byl zase takový režimista, tam všechno muselo být, že jo, škola a všechno to. Říkal jste, že jste už byl exhibicionista, že jste ten obdiv publika potřeboval, což se vám splnilo vrchovatě ve chvíli, kdy se z vás stal po, po, popíkář, ano, když to ano. tak řeknu. A v té době, v době komunismu, ještě nejslavnější kapela Kroky Františka Janečka. <hým> Věřím, že vám tam bylo dobře. Přesto Nepřišla někdy taková nějaká lítost nad tím, že je to přece jenom jinak vnímaný žánr než ten jazz, taková ta královská disciplína? Tak já jsem si občas zahrál ten jazz uh, už při tom, už když jsem samozřejmě byl, uh, můžu říct, hvězdou v té době, tak, uh, tak tu a tam jsem si zahrál. Zašel jsem si do nějakého toho klubu, nebo s Rudlou Roklem jsme si zahráli dokonce v jednom, v jednom pořadu uh, české televize tehdy. Ale já jsem byl mladý kluk a mě bavily diskotéky a bavil mě popík a bavila mě italská muzika a prostě e, to patřilo k tomu věku. No. Musel jste se s tím někdy v životě určitě setkat, že vám někdo vytýkal a říkal, jasně, tak tady produkuješ spoustu hitů a je to třeba jenom o té slávě a o penězích. Dotýkalo se vás to, tenhle pohled? tak dotýkalo, tak to je názor některých lidí, ale tu muziku děláte prostě, a když děláte muziku, tak ji děláte ze sebe, od srdce. To nejde dělat jenom jako kalkul. To pak nejsou z toho ty hity za prvý, za druhý, ten život určitě by nebyl takový, jaký bych chtěl. Takže pokud někdo dělá autořinu a muziku, tak to musí dělat opravdu naplno. Takže určitě v tom jako tohleto jsem nikdy také nevnímal a Může to být názor některých lidí, že jsem to dělal jenom pro peníze, ale není to pravda. Když jsme začali s krokama, tak jsme ty honoráři měli tak malinký, že já jsem začínal hrát a vlastně jsem dostal 140 korun za koncert, když jsem doprovázel tu Janu. Z toho jsem si pučoval elektrický piano, za který jsem platil 70 korun, když jsem zaplatil daně, tak mi zbyla 30 korun na párek a to byl můj honorář. Takže pro peníze se to tedy nedělalo. Ale prost, dělalo se to pro slávu. Každý chce být slavný, každý, kdo dělá v podstatě muziku, nebo tak samozřejmě, že, že e, chce, aby se to dostalo mezi lidi, protože jinak e, to asi nemá ten úplný smysl, jako dělat si to doma jenom tak jako pro sebe. Že. Do šuplíku. E, říkáte sám diskotékové hity. Žil jste tak, Michale? Byl jste součástí těch diskoték? Byl to i váš život osobní? Tak určitě, jako, když mě bylo těch 20, chodil jsem na diskotéky a na vyhlášené diskotéky, co byly tady v Praze, že jo, Jalta, Alfa, prostě. E, to byly skvělé diskotéky a výborný, ty Jokové dž tam hrávali taky, že jo, takže e, bylo to moc fajn a diskotéky patřily k našemu životu v těch osmdesátkách, no, to prostě to byla taková zábava. Dneska jsou taky diskotéky, je to trošku jinak, ale, ale tehdy to byla pro nás zábava určitá, takže jako jako mladý kluk jsem to samozřejmě takhle cítil a bavilo mě to. Byl jsi taky divoký? Tak to víte, že jo. Takže sex, drogy, rock and roll? Tak to ne, úplně. <laughs> drogy vůbec, ty jsem nikdy neskusil. Mm -hmm. uh, sex samozřejmě, že tak to jako k muzice patří a tu a tam nějaký ten alkohol taky byl, ale drogy nikdy. Kdy uh -huh. uh, z té doby máte svého nejstaršího syna, ke kterému jste ale chvíli vztah hledal. E, proč, Michale? To ani tak nebylo, jako, že bych k němu hledal vztah, ale spíš jako to bylo přání jeho maminky, že nechtěla, aby se to nějak jako moc ventilovalo ven, že nevěděla, jak jako lidi to budou vnímat, jako že on je můj syn. A v podstatě, až když mu bylo 18, tak on si mě sám pozval na motoritní ples svůj. A já jsem mu říkal, ale počítáš s tím, že se to teda lidi dozvědí, že jsem tvůj táta. Jinak já to neskrýval, jako mě to v podstatě nebylo jako, že nepříjemný, nebo my jsme se stýkali. E, nebylo to nějak jako, každý den, ale vždycky, když měl narozeniny, Vánoce, prostě cokoliv bylo, tak samozřejmě jsme v tom roce se vydávali, ale tátu jsem mu úplně nedělal. Ale v těch 18 letech, řekl, že chce, abych mu vystoupil na tom maturáku a, a že, že by byl rád, kdyby, kdyby prostě se to konečně jako provalilo. No a tam vlastně se to. Provalilo. To provalilo A potom psali noviny, že byli v šoku, že prostě mám syna nemanželskýho, že jo, tedy. Vy jste na to připraven, předpokládám, byl váš syn tež, když přišla teda ta, ta mediální masáž? Jo, on už víceméně méně chtěl, aby se nemusel taky skrývat, protože když se optali, ptali, kdo je jeho otec, tak musel někdy říct, kdo je jeho otec. Takže m, občas jako m, samozřejmě s tím musel ven a už potom asi zřejmě taky nechtěl, aby prostě nějakým způsobem se musel pořád někde schovávat, takže my jsme se oba dva dohodli, že to je asi ta správná cesta. A máme krásný vztah. Já věřím. A Já se vás teď zeptám na jednu věc, která a, byla bolestná ve vašem životě a to je samozřejmě úmrtí vaší dcery, které bylo v to dobu ještě 10 let a já vím, že vy jste na základě jejího odchodu, Skomponoval, myslím si, několik skladeb pro Kleopatru. Že to byl následek toho, co, co jste prožíval. A jak se s tím člověk vyrovná, je asi obligátní otázka. Nicméně zajímá mě, jak se s tím člověk může vyrovnat, aby s nějakým optimismem a energií šel dál. Aby no. se nezavřel úplně. V tom počátku to bylo těžké, protože samozřejmě s tím se jako vyrovnat moc nedá, ale e, my jsme měli takovou paní, to byla kva naše guru, byla Jaruška, která nevím, kde se vzala, tu se vzala a prostě e, nám vysvětlila nějaké věci mezi nebem a zemí, e, no a vlastně nám hrozně pomáhala jak to pochopit a proč se takové věci dějou, proč se vám takováhle věc stane, jak to musíte vlastně strávit, přijmout. Samozřejmě se s tím nikdy úplně nesrovnáte, ale nějak se s tím naučíte žít a v průběhu času v podstatě i pochopíte, že to možná prostě je tak daný a ten osud, že musíte přijmout. A to je nejenom můj osud, ale i tý myšky osud, která prostě chtěla Odejít v tom věku, v kterým odešla, a člověk to musí nějakým způsobem e, přijmout a věřit tomu, že se sejdeme ještě. Já vím, že tohle se nedá odvyprávět ve dvou minutách, ale můžete říct nebo být konkrétní v nějakém, protože teď jste říkal, ona nám pomohla to pochopit. Co, co je ten důležitý moment? Co musíte pochopit? Je to třeba to, že začnete věřit, nebo uvěříte v to, že tenhle život není to jediný, co tu máme? No je to jednak to, že začnete věřit a pak už začnete vědět. A to je ten rozdíl mezi vě, vě, věřením a věděním, kdy už vy víte, protože uh, se vám stanou takové věci, které prostě uh, není možný, uh, že by přišli jen tak, jako z ničeho nic. Jo. A vy začnete chápat všechno a začnete prostě rozumět tomu, že, že my jsme tady možná jenom na návštěvě nějakou dobu a že ten žik je to taková škola tady v ten život. Takže já věřím tomu, že ten život není kon, jako konečná, až když skončí, že naopak, že to je začátek a že v té jiné dimenzi to zase dál pokračuje. Měl jste, Michalek k tomuhle blízko už předtím, než jste se s vaší guru potkal? Tak já jsem senzibilní samozřejmě, protože taky věřím v to, že je něco mezi nebem a zemí, že jsou nějaké energie. Už tím, že vlastně jsem nadaný na skládání muziky a na muziku, tak to taky není jenom tak, to je taky něco daného e, navíc, co každý nemá. A co je takový dar z hůry. A samozřejmě e, potom najednou jako začnete zjišťovat, že, že to má nějaký smysl tady, a všechno, co děláte, že, že vlastně se vám může vracet. Jako to znamená, vždycky říkám, přej, bude ti přáno, dej, bude ti dáno, dělej to, co děláš a to zase se ti bude vracet eh, v nějaký jiné formě. Takže konej dobro, jak se říká, a ono se ti bude vracet. Ne vždycky tomu tak je, ale ve většině případů jo. Možná je to hloupý, ale já bych vlastně řekla, že člověk pak vlastně nehřeší, že, že tak jako se drží toho, že, že co, co vyšlo, to se mi vrátí, tak se budu bát jako udělat něco špatného. Mm -hmm. tak, to, tak asi nemůže být, aby člověk ne, přestal žít. to úplně jako doslova nemůžete brát, že jo, samozřejmě. Že ten život má svý plusy, svý mínusy a ten život je taky hodně materiální tady na té země kouly, takže e, určitě každý z nás řeší a teda určitě... Mm, Nejsem jediný, věřím, kdo no, řeší. Ne, nemyslím si, že tady je někdo, kdo by neřešil jakýmkoliv způsobem nějak, ale prostě to patří, myslím, že k tomu životu a k tomu vlastně, co tady máme na té země kouli jako prožít. No. Máte z něčeho strach? strach? Teď, jak, teď, jak se mnou mluvíte, tak já bych řekla, jste na nad věcí. Máte z něčeho strach? Tak jako strach, tak člověk, když má strach, tak to je špatně. Člověk nemá no, strach, ale máte? obavy, že jo, tak jako to má každý. že jo. E, obavy máte z toho, jestli budete mít v, všechny v rodině zdraví. E, samozřejmě, jestli existenčně budete dál fungovat. E, máte obavy z toho, že když se vám něco stane, tak jako... Může se to stát, že jo, tak jako třeba nějaký úraz nebo něco, tak co bude dál. To jsou takové věci, které, jestli užívíte rodinou, no to jsou takové ty normální obavy, které máme každý. Že jo. Takže určitě ano, obavy mám, strach nemám. Strach nemám, e, protože z čeho, že jo? Strach mám, e, ano, strach mám z e, momentální situace, která teďko je, která se děje ve světě, a to je válka, s tím mám strach že tam může přijít, to je reálný docela. A ne, ale strach, ale spíš obavy mám z takový té e, nadměrní techniky, jo, co teď to jsou ty umělé inteligence a to se dá tak strašně zneužít, e, to je tak nebezpečný, že samozřejmě e, nikdo neví, co to udělá, e, prostě když použije někdo váš hlas dneska klidně a umí si ho prostě na počítači sformovat a váš hlas použít do věd, který jste nikdy neřekla, to je nebezpečný, to se může stát. Takže tyhle ty věci samozřejmě přes těch mám obavy, no. Myslím si, že zatím umělou inteligenci ve své tvorbě nepoužíváte. To nevypadá to, že byste použil. Co chystáte, Michal? Tak já jsem mám přines tady svoje CDčko, který vyšlo před rokem, to se jmenuje Funky a teďko právě díky akorát pěkně. vychází Funky dvojka. Aha kde jsme dotočili klip teďko a e, každou chvíli to bude i vlastně na sociálních sítích. Je to takový funky s reperem P.A.T., co se říká pouliční autor tónu P.A.T. a s klukama, který mě dělají Aranže Milko Brothers. To jsou takový dva šikovní Romové, kteří skvěle dělají muziku. No a to je jedna z těch věcí, která vychází právě teď. Já jinak připravuji nový album, s úplně novýma písničkama, s úplně jiným formátem, než jsou zvyklí moji fanoušci na příští rok, tak jsem zvědavý, jak to přijmou, protože ty písničky jsou úplně jiné. Je je čím v Londýně a v LA s producentama, který dělají pro Robbieho Williamse, pro uh, Jamesa Blanta, uh, pro Share uh, uh, a tak dále, takže to jsou trošku zase úplně jiný najednou pro mě obzory a, a, jiná práce, než jsme zvyklí dělat. Oni tam to dělají trošku jinak než my. Takže to je moc zajímavé a jsem zvědavý na to, jako to přijmou moji fanoušci, takže to je to něco, co připravuju teď. Já držím palce. Myslím, že máme téma k dalšímu povídání, až to budete mít natočený. A Michale, hodně štěstí v životě, ať se daří stále tak dobře, jako se dařilo doteď. A děkuji za rozhovor. A já moc krát děkuji za pozvání do tohoto pořadu. Povídej.